Úvod. Takže lidi, dneska vás tady vítáme. A dneska tady budeme hrát rankedy. S kámošem. Ranked v Brawl Stars. A jestli to nevíte, tak běžte dolů a hrajte. Protože my právě jdeme hrát. Hej. Já musím vydržet, já jsem v šoku. Já jsem, teď se to lidi seklo, teď jsem v šoku. No konečně jsem si to vydržel. A ještě lidi pozveme kámoše a hlavně užijte si video. No. Kam mě zase nikdy nebezme ty vody. Jo. Je taky ne. Už. Taky tam máš 10? Jo. Jo, už nám bral pas. Ono je ne v season? Asi jo. Není. Tak ale Honzovi to tam neukázalo už po druhý. Season bude až za dva dny. No, to je zítra. Kam mě se zaseklo? Ten. Ty. Ty vypadá ten na škole. Mám lidi, poradte mi, kdo si mám vzít. Kam kamarád mi... Já ho propadl. Lidi. Ne, ale to je to, to je ono. Nemusíš, můžeš normálně mluvit, ale já tam přidám zvuk. Nebo hudbu. Jako mě tohle. Jo, můžeš. Můžeš to dát jako za no, měl ses vybrat, jaký jsi chtěl, teď budeš hrát tu mapu. Ne, ono, to je jako to. Jako Power League. Ne, je něco jako Mega P. No, to je jako to. Ne. Jak to? To jak to taky říct? Tak to nejde. Jsusek. Tak to všechno. Já tam nevím nic. 6 ze 6. No už to tam taky máš. Už to mám taky. Tak jsi to měl později, já jsem to měl první. Já mám mě vybrat už. Jo už. Jo. Ne, tady si takhle koukej, vidíš? Jo, tak to je jako Power League, když to říkám. Ukaž mi mapu. Ne, když mi hrát tu. Musíš hrát... Hyper Slam. Krova. Zkus kou. Ne. Co jsem ty to? Ty nemáš ještě no nemám. Já si ho musím nejdřív vylepšit a pak až. Tak dej ta like. Jo, a odběr, jestli... se vám bude líbit tato hra. A teď už lidi, poslouchejte jenom hudbu. No me importa lo que de mí se diga, vive usted su vida que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y pa' atrás no viera. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party todos los días. Cielo, cielo, de roles pepe, hay agua para la seca, todo el mundo en pastilla en la discoteca. Pepe, hay agua para la seca, todo el mundo en pastilla en la discoteca. Arriba, siempre la móvil la tenemos prendida. Hoy vamos a darle hasta que se haga de día. Sigo